Veselé Vánoce. Veselé Vánoce. Co tvá noha? Fajn, díky za optání, pojď. A výborně, Penny, už jsi přišla na výměnu dárku. Budeš mít radost, až ti povím, že jsem na tvůj dar dobře připraven. Tohle je tvoje. Heď, musím podotknout, že mám jisté zažívací potíže. Takže pokud se nyní budu muset náhle vzdálit, zůstaň tu v klidu. Vida. Ubrousek? Zkus ho otočit. Sheldonovi, žij dlouho a blaze. Leonard Nimoy. Byl u nás v restauraci. Promiň, že je špinavej, utřel do něj pusu. Já, že teď vlastním DNA Leonarda Nimoye? Jo, asi jo, ale vidíš, podepsal ho. Uvědomuješ si, co tohle znamená? Teď jen stačí zdravé vajíčko a můžu si vypěstovat vlastního Leonarda Nimoye. Počkej, ale já ti dávám jenom ten ubrousek, Sheldone. Hned přijdu. Otevři to. Jo. No ne. Dárkový poukaz na lekce řízení motorky. Velmi pozorné. Ano, a úplně první lekce je, jak na sebe nenechat spadnout motorku, když stojí. Pak jistě oceníš to, co pro tebe mám já. Schválně. 101 naprosto úžasných vědeckých pokusů pro děti. Když jsi teď ten nadšenec do vědy? Sheldone, co to vyvádíš? Oh, já vím. Není to dost, viď? Počkej. Leonarde, koukej, Sheldone mě objímá. Normální zázrak Saturnálii.